večer. Moskáva. To je Charlotte, to je Ondřej, můj zeď. Ten s tím bolavým chrbátom. A vy budete asi ta, co roznáší nákupy rekonvalescentkám, bezmocným? Už ne. Musela jsem si jen odkrutit civilní trest. Trest? Za co? Veřejné pohoršování. Taká blbost. Ta fontána je přece verejná, nie? No tak, prečo by sme sa mňa nemohli s babami trochu okúpať? A dá sa plávať v šatách? Asi nesmiem toľko piť. Absint pro slečnu dvojty. Pro mňa taky děkuju. Ten s bolavým chrbátom. S ní probíráš můj intimní život, jo? No, chtěl jsem ji pobavit, no. Hodně jsme se nasmáli. To mě těší. Mě jednu matonku, prosím. No neblázni. Ty tady chceš zůstat? No samozřejmě. Přeci tě tady nenechám samotný, no. Ještě bys provedl nějakou volovinu, který bys pak litoval. Ta holka by mohla být tvoje vnučka. No to těžko. To bych napřed musel být něco s její babičkou. To bych si pamatoval. Ty by byla z poloviny tak hezká jako ona. A na co jí chceš asi tak zbalit? Na jaterní skvrny? No, ženský letěj na snědý typy. Když už nemyslíš na Martu, tak myslí aspoň na ten svůj tlak. Aby ti s ním mohla pěkně zacvičit. No když doktor mě doporučil cvičit. Viděl jsi její figuru. To je náčiní. Navíc tanečnice. Umíš si představit ty možnosti? Neumím a ani nechci. Jo, pro mě zapomněl. Ty jsi vlastně ženatý. A šťastně. A Alice taky? Co, ona si ti nějak stěžovala? No ani nemusí. Stačí se podívat. No nesmysl. Já ji splním, co jí na očích vidím. No právě. Ženská přece ta musí o tebe bojovat a musí o tebe usilovat. Tak chce vedle sebe chlapa. Na nějakýho domestikovaného ňoumu. Nuda, kamaráde. Když se ženská začne nudit, je zle. A jak to tak pozoruju? Alice se nudit začíná. Proč myslíš, že ona tak tlačí na to děcko? Takže podle tebe by bylo nejlepší, kdybych jí podváděl a lhal jí jako ty Martě, jo? No, zkusit bys to mohl. Taková dobře provedená nevěra. Zachránila nejeden vztah. Podívej se na tu boubelku, jak se na tebe usmívá. Ta by šla, ne? No já snad špatně slyším, ty mě tady normálně přemlouváš, abych zahnul tvý vlastní dceři. No a co? Děláš to pro vaše dobro. Abys měl něco překousnout. Jo tak, takže ty Martě zahýbáš čistě kvůli jejímu dobru, viď? No samozřejmě. Nejsem přece žádný sobec. Aha. No my jsme s Martou nepřetržitě 35 let. A zdála se ti někdy nešťastná? Nic si z toho nedělejte, Šarlotko. Robě ty vlasy. Padají mi do očí. Lepší, ne?
Mnohem lepší. Zrazu zima, čo? Svito. Prosím. Vďaka, jste taký pozorný. Na taxikára. No tak já nejsem žádný taxikář. Jezdím teprve pár měsíců. No od té doby, co je v důchodu, no. Tak na to, abych dřepěl celý dny doma, jsem ještě mladý, ne?